Tohle je pořád na férovku, já jsem Petr Holec a se mnou ve studiu je jako vždycky politolog Jan Kubáček. Listopadové chmury mlhy mě nezastavily, takže vás všechny zdravím. No chmury, blíží se náš nejdepresivnější den, obvykle plný frustrací, zlob a podobně 17. listopad. Tak já si jdu taky zahřmět a zademonstrovat právě dnes Půdete. sem. E, za dezoláty? E, ne, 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 já jinak den svobody využívám tak, že opravdu svobodně a většinou doháním ještě podzimní resty, takže já budu za tuhle zemi štípat. Jo, dříví. Tři, tři stromy sražený, takže na tři to dny možná. To je, to je veřejná služba. Teď, teď dříví se je v kurzu Přeci No Tak já jsem dříví. taky vyslyšel signály i v těchto možných časech. A vo vládě držím mi palce, ale myslím si své. Takže se předzásobuju. <laughs> protože podle mě rok 23 to bude hukot. No, signály a vláda. Mimochodem, máme tady dneska spoustu signálů pro vládu. A vlastně dnešním tématem je to, jestli se vládě vrátí ty ruští švábové a dezoláti, z kterých udělala demonstranty a vůbec lidi, kteří nesouhlasí nějak s tou vládní, řekněme, rétorikou ukrajinskou. Protože agentura STEM publikovala nový průzkum, celkem rozsáhlý, který je velmi zajímavý, řekněme politicko-společenský a z něj pro vládu nevyplývá nebo nevychází nejlepší vysvědčení. A sice 20% lidí souhlasí s demonstracemi, což je mimochodem mnohem víc, než se jich účastní jednoznačně. 78% lidí říká, že vláda by demonstrace měla brát vážně. 70% lidí říká, že vláda nás málo informuje a 66% lidí si myslí, že vláda dělá málo pro řeší energokrize. A ještě pokud se týká Ukrajiny, tak 59% lidí si myslí, že vláda příliš pomáhá Ukrajincům na úkor Čechů. A mimochodem, polovina lidí, což je taky pro vládu špatné vysvětlení, jí nedůvěřuje. No, má to symboliku. Má to v podstatě do roka, do dne, de facto za chvilku se budeme bavit o opravdu jednoletce vlády s plnohodnotným mandátem a s volnýma rukama, protože celou dobu říkala, chceme dělat. Jsme připraveni, ale nemůžeme, protože nemáme mandát. Prezident nám to ještě neposvětil. Formálně ta odpovědnost je ještě na Babišovi a jeho kabinetu, takže fakticky v podstatě až prosinci nastartovali. No a do roka, do dne, ta čísla vidíme? No, no uh, já myslím, že z toho vychází jasně to, a pro vlády to bývá nejhorší, že se vlastně míjí veřejným míněním. Protože ona zvolila velmi ostrou rétoriku proti účastníkům demonstrací dezoláti, pátá hmm. kolona, ruský šváby a tak dál. A nepodařilo se jim zároveň zaizolovat, to ano. znamená stále se ukazuje, že mají potenciál, dokáží oslovit, respektivě sice vyhrocenou formou, ale mluví často o tom, co mnohé štve, a mimochodem tam je zajímavý vzkaz, že v momentě, kdyby se objevil někdo konstruktivní, kdo by dokázal tuhle frustraci pojmenovat, přišel s konstruktivními nápady, konstruktivními řešeními, nebyl nastaven tak, že je tak trochu sirotkem, který potáhne všude a kam, kdo ho vyvolá, typu před českou televizi jednou, před instituci úřad vlády jiný den, což si myslím, že není dobrá taktika, ale zkrátka pokud by se objevil někdo, kdo ten potenciál konstruktivity v sobě má, tak dokáže oslovit velkou část společnosti a dokáže uh, jako získat sympatie mnohých domácností, protože se prostě ukazuje, že latentně třetina společnosti nejenže má problém, ale uh, za ten problém viní vládu, uh, má pocit, že ta vláda o ní nestojí. Uh, Zvláštně přesně to, co vy jste vzpomínal, že v podstatě vláda nemá ani vůli uh, tyhle lidi, aspoň získat od nich toleranci a čas. No, no, ona je zatratila, řešení. ona je v podstatě tak, tak. velmi ostře zatratila. Já musím říct, že si nepamatuju žádnou vládu, která by vůči svým oponentům nebo demonstrantům zvolila tak ostrou retoriku v podstatě nadávky. Dezolát a ruský šváb, pátá kolona... To, jsou, to připomíná prostě nástupy diktaturu, který se vždycky jako první musí vypořádat. Je to hlavně hlavním nebezpečný. Ale já si pamatuju ještě ironii toho, když Petr Fiala nastupoval jako premiéra jeho vláda, tak samozřejmě oni si byli ještě čerstvě dobře vědomi toho, že sice získali sněmovní většinu pětikoaličně, ale nedrží většinu v elektorátu. Protože ty volby byly bezprecedentní v tom, že propadl nějaký milion hlasů. A vlastně ti lidé nemají reprezentaci ani v parlamentu dneska. Čili vláda reprezentuje menšinu elektorátů, přestože teda e, má ve sněmovně i v senátu většinu. A Petr Fiala tehdy byl samozřejmě, že na tyhle lidi nezapomeneme. Navíc ještě on definoval svou vládu jako, řekněme, pravicovou, čili zastupuje lidi s vyšším vzděláním v průměru, s vyššími příjmy a tihle lidé jsou spíš lidi s nižším vzděláním a s nižšími příjmy. Takže říkal, my na ně samozřejmě nezapomeneme, budeme na ně myslet, je to naše povinnost. A najednou ani ne po roce vidíme, že je z nich pátá kolona, ruští švábové a dezoláti. Tak, a ono, mimochodem i sociolog, který, to, který ten průzkum ve STEMu dělal, tak varuje, že vlastně vláda tou ostrou rétorikou až, až nenávistnou, Těle lidi asi nikdy nezíská zpátky, pokud v tomhle bude pokračovat, což vidíme, že s gustem pokračuje. No ono mě nejvíc děsí dvě polohy celého tohoto problému. První, že jak jste přesně vzpomenul, že v podstatě se dneska je tendence z nich udělat kategorii opravdu pátá kolona, dezinformátoři, lidé nebezpeční všeho druhu, nevyspytatelní, nedemokrati, že jo, to je teďka populární rozdíl, kdo je demokrat, kdo není demokrat. Už jsme se dostali do legračních situací, že v podstatě dvě třetiny prezident kandidátů podle definice Petra Fialy nejsou demokrati. Já bych de fakt, def, tu jsou... definici někdy rád viděl. Jo, bylo by okay. docela zajímavá, jsem zvědavý, jak se třeba s tím chudáci ti tři vládou podporovaní de facto provládní kandidáti, jak to z nich ta, ta konkurence udělá, protože se to nabízí, tak jak se budou chudáci domáhat nebo vysvětlovat, v čem oni jsou ty demokrati a ostatní jsou nedemokratičtí. Ale to je právě to obrovské nebezpečí, že se neskutečně zdevalovaly nesmírně důležitý termíny, a my se, až se dostaneme, nedej bože fakt do vyhocený situace, kde opravdu nastoupí někdo, kdo bude mít rysy nedemokratického politika nebo ne antisystémově uvažujícího politika, člověka, který si bude chtít to veřejné mínění vzít opravdu pověstně, za cenu radikality, nelítostnosti, nějakého společenského rasismu, tak vlastně my na to nebudeme mít slovník, protože už to bude všechno, už to bude vypálený, jo? protože tady se stalo součástí, fakt jako poměrně jako zásadní termíny se staly součástí každodenního politického boje a jen se tady častuje, kdo zrovna jaký, jako na jaké stupnici antidemokrata se zrovna pohybuje, Tohle velmi jako nebezpečně vtáhl do veřejného prostoru ministr vnitra, o to zvláště to napováženou, protože ten by měl jako na lékárenských vahách a velmi citlivě to popisovat. a druhá věc, jenom promiňte, ještě jednu drobnost, která mě přijde, čili tohle to je nebezpečí číslo jedna, jo? to je za mě taková ta paní Procházková, tolikrát křičela hoří v ulici, Hasiči přijeli na zmár, až potom, když fakt začalo hořet a ty domy lehaly jeden za druhým, tak nepřijel nikdo a nikdo už to nepovažoval za problém a to město lehlo. Čili já se bojím toho efektu krysaře, že pak se najednou objeví někdo, kdo bude schopen tu část společnosti poblouznit a bude mít k tomu obrovský potenciál, protože ty stupně poplachu už nebudou opravdu znamenat vůbec nic ty praxi. A druhá věc, kterou vy jste dobře načal a naznačil, že fakt je jako velký problém současné vlády a hazardu je s tím obrovský, že ona nemá vůli tu společnost. Ani teda teďka je. Poloslepá, polohluchá jejich signálům, jejich vzkazům, nebo při nejmenším tomu nedůvěřuje a čeká, co, co zub času e, prokáže. Tak uh, oni je úplně vytlačili. Oni řekli, prostě to není náše cílovka, to není náš občan, to není náš dáňový poplatník, to není spolu soused v této zemi a to je obrovský nebezpečí. Já si tohle nepamatuju, že by se stalo. A mimochodem, když jste zmínil ministra vnitra Rakušana, ten šel do sebe teď a e, Putina vaku na vnitru, tak místo něj tam rozbalil srdíčko e, Havlovský a tak dál, e, No, ten samozřejmě jde v čele toho ale není sám šéfka sněmovny a TOP 09, Markéta Pekarová Adamová, ta tvrdí tu retorickou muziku taky slušně. Já jsem si tady vzpomněl na to, jak politický poradce premiéra Fialy, František Cerha, když byla, proběhla ta demonstrace na Václaváku, tak napsal, my vlastně s nima nebudeme jednat, to nejsou, my nerozumíme jim a oni nerozumí nám. V podstatě tohle řekl jménem premiéra. Což, což je bezprecedentní. Nepamatuju si to skutečně za 33 let polistoparové demokracie, že by nějaká vláda zvolila takovýhle styl. A zlomila by hůl nad těma lidmi. A, lidma. Úplně nad... a jako je, je to zaslepený, takhle pály ty mosty. A hlavně mě ještě překvapuje, kdyby byly ještě v fázi, že, dejme tomu, používají jako zvláštní retoriku.